jsem tam viděla nějaký kouš, to určitě hoří. Ta jedna kurveta, nebo co to je, to má pomocky. A jedem, ty natáčedlo. Aby ty Ameriky nepředjeli ty hasiče ještě. Mě zdržujou, vole, jestli je tam někdo před ním. Se měli uhnout. Měli počkat, než to nebylo. Taky vole, musí jít hasiči zrovna tady. Víš, že nemůže hořet někde jindy třeba. Ten je krásný. Seat Leon. No, prosím vás, Seatama. To je hezký. Mně se líbí hasiči. Víš, jen jdej napít pořádně. Hasiči jsou v prdeli. To je rovně, To není po svým let's spray. Ne, to není. To má pravdu. Jak to poznal, hele. Čusy. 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 Čauky, ahoj. Ty vole, ten je veliký. Co říkali na pájovu, ten To už zase není, ale pick-up, víš, to už není pick-up, hele. Tak, už ji mám. To já si musím taky všechny nahrát. To někdo túruje furt. A nějaký plušuk tam túruje furt. Jo, mě by to taky bavilo. Ale ten balkon. Čauky. Ty vole. Mám šišu. Co máš? Jo, taky nevím, kde je. Tam měla, ne? Jo, já jsem myslela, že jsem ti ho vracela. No. To je jedno, to nehledej. No. To nehledej. Thank you. Very much.